Na letišti v pražských Kbelích se 27. října konal slavnostní nástup při příležitosti předání funkce velitele vzdušných sil armády České republiky. Dosavadního generálmajora Petra Mikulenku tak vystřídá v šéfovském křesle brigádní generál Petr Čepelka, držitel mnoha medailí a také pilot vrtulníku se zkušenostmi ze zahraničních misí. Já tuto pozici přijímám s pokorou a velkým respektem. No a samozřejmě moje priority jsou jasně dány, a to je zavádění nových technologií, nových zbraňových systémů do prostředí armády České republiky a také samozřejmě péče o personál, o lidi, protože jak bylo dnes několikrát zmíněno a nejen dnes, personál to je to hlavní, o co se můžeme opřít, a personál to je to, co nám vyhrává války. S tím souhlasí i náměstek ministryně obrany František Šulc, který zároveň upozornil na nutnost modernizace armády. Pro nového velitele vzdušných sil určitě bude klíčové, aby vzdušné síly absorbovaly tu modernizaci, kterou prochází ve všech jejich částech, to znamená vrtulníkové, transportní letectvo a samozřejmě se jedná i o stíhacím letectvu. To bude ten hlavní úkol. Druhý úkol, určitě důležitý, je personál. Za třetí bude klíčové toto vše dát dohromady tak, aby se vzdušné síly jako součást armády České republiky co nejlépe připravily na budoucí válčiště. Součástí slavnostního ceremoniálu byl kromě udílení odznaků také průlet letecké techniky. A nechyběly také proslovy. K vojákům promluvili jak dosavadní, tak nový šéf vzdušných sil armády České republiky i náčelník generálního štábu Karel Řehka. Velitel není nic bez vás, takže vás žádám všechny o to, abyste svého nového velitele maximálně podporovali, tak jak jste to dělali u jeho předchůdců.